prayers that we chanted after the Hare Krishna were praises of, mostly praises of great devotees of Lord Krishna. Takže ty modlitby, které jsme pronášeli po zpívání Hare Krishna, byly většinou pronášení slávy velkým oddaným Pána Krishny. The spiritual master, his spiritual master. Našemu duchovnímu učiteli, jeho duchovnímu učiteli. Because we're thankful, we're grateful that we have received this great gift of transcendental knowledge that has come down through the disciplic succession. Jsme velice vděční, že jsme přijmuli ten transcendentální dárek, ten velký dárek transcendentálního poznání, který přichází skrze učenickou posloupnost. We offer respects to Krishna's abodes. Vzdáváme úctu sídlům Krishny. Krishna has his 3 eternal abodes in Vrindavan, Mathura and Dwaraka. Krishna má svá 3 věčná sídla, Vrindavan, Mathuru a Dváraku. Those abodes are places where one who goes there gets spiritual advancement just by being in that location. Sídla jsou místa, tam stačí, aby člověk přijel a už jenom, když se tam nachází v té oblasti, tak s tím získává duchovní prospěch. And there are sacred rivers who are great servants of Krishna, such as Yamuna and Ganga. Tam tečou posvátné řeky, které jsou služebnicemi Krishny, jako je Ganga, Yamuna. If one takes bath in such holy rivers, he not only cleans his body, but he cleans his mind and his soul also. Když se člověk koupe v těchto posvátných řekách, tak si neomývá jenom tělo, ale také mysl a duši. Krishna is never alone. He's always associated. He's always in the company of his great devotees. Krishna není nikdy sám, vždycky má kolem sebe společnost svých velkých oddaných. So we're thankful that to these great devotees and servants of Krishna for helping us to come closer to Krishna. Takže my jsme vděční těmhle velkým oddaným a služebníkům Krishny, že nám pomáhají přijít blíž ke Krishnovi. So now we're going to read a verse from Bhagavad Gita and discuss it. Teď budeme číst jeden verš z Bhagavad Gita. 5:23. Bude to z 5. kapitoly sloka 23. Shaknoti haiva yak sodhum prak sharira vimokshanat kama krodhot bhavam vegam sayukta sasukhi naraha. Before giving up this present body, if one is able to tolerate the urges of the material senses and check the force of desire and anger, he is well situated and is happy in this world. Je-li člověk schopen před opuštěním svého nynějšího těla snášet popudy hmotných smyslů a ovládat sílu touhy a hněvu, je v dobrém postavení a je v tomto světě šťastný. So there are some implied principles, spiritual principles in this verse. Takže ten verš naznačuje určité duchovní principy. Speaking about the one, if one, a person, is able to, before he gives up the present body. So that means the person and the body are not the same. Pokud určitá osoba je schopná před opuštěním svého těla něčeho, což znamená, že ta osoba a tělo není jedno a totéž. Otherwise it would say differently if when one is demised, but it's not saying one is demised, it's saying he's giving up the body. By tam bylo řečeno, když někdo umře, ale tady není, že umře, ale že opustí své nynější tělo. According to Bhagavad Gita, there is no demise for the living entity. Podle Bhagavad Gita živá bytost nikdy neumírá.
Ajo nityam shashvatoyam parana nahanyate hanyamane sharire. The soul is never born, he never dies, he's unborn, ever existing, primeval, not slain when the body is slain. Duše se nikdy nerodí a nikdy neumírá, je prvotní, vždy existuje a nezahyne, když je zničeno tělo. This body is a temporary vehicle that we're using. Tělo je dočasný cestovní prostředek, který používáme. And just as all vehicles wear out, this vehicle also wears out. Stejně jako ty všechny dopravní prostředky časem schátrají a jsou nefunkční, tak stejně to je i s tímhle tělem. And one is assigned to a particular vehicle or body and is assigned to stay in that body for a certain period of time. Každému je určeno nějaké tělo, nějaký den dopravní prostředek, ve kterém bude muset nějaký čas pobývat. One is forced by higher authorities to take a particular body. It's not by our free choice. K tomu, abychom na sebe vzali určité tělo, nás nutí vyšší autority. To není naše svobodná volba. By our activities, by the activities of the living being, they're all noted, all the activities in a particular lifetime. Všechno, co živá bytost v určitém životě dělá, tak ty činnosti se zaznamenávají. And some of them are very good activities, some of them are not good activities. Něco z toho jsou dobré činnosti, něco nejsou moc dobré činnosti. So it's all tallied up, and then he's, according to his work, his karma, now he gets, his next body will be chosen. It may be a better body than he has now, or maybe a worse body than he has now. Takže to všechno se sčítá potom podle těchto činností neboli karmy, takže bytost dostane další tělo, které může být lepší, než má teď, nebo taky horší. And one is daiva netrena, karanam kuna sangosad sadasad joni janmasu. By higher authorities, they make the decision, all right? He deserves to have a body like this, and he's put in that body. Vyšší autority to rozhodnou dobře, takže tahle osoba si zaslouží určité tohleto tělo a to taky dostane. And he has to live in that body for a certain period of time. V tom těle musí určitou dobu žít. And then afterwards, according to what he did in that lifetime, he gets his next body. No, potom podle toho, co dělá v tomhle životě, tak zase dostane tělo, další tělo. We can see that's even working in this lifetime. Vidíme, že to funguje i v tomhle životě. We all have bodies, small bodies when we begin. Všichni, když začínáme, tak máme malá těla. And according to our activities in that body, we get the next body, a bigger body. A podle toho, co v těch tělech děláme, tak dostáváme další, větší tělo. And it depends on the activities in the former body. No, závisí to na činnostech v tom předchozím těle. If, for example, a child gets in a fire, well, that will affect his next body. As he grows older, his body will be affected by the burns and it will affect his body. Třeba když se dítě spálí ohněm, tak to potom bude znát i v dalším období, že to tělo bude popálené. If one in a present stage, for example, learns something, becomes educated, then in his next body, when he gets older in this lifetime, then he will be able to use that education for some purpose. Když se někdo vzdělává v jednom stádiu, tak potom, když je starší, tak to vzdělání bude moct použít pro určité záměry. Sometimes people have to go to war and they lose their limbs. Their limbs get cut off in the fighting. Někdy musí lidi narukovat do války a teď tam přijdou o nějakou končetinu. So they have to, that means their next body in this lifetime is without limbs. To znamená, ještě v tomhle životě mají další tělo, které postrádá určitou končetinu. And similarly, when we give up this body abruptly at the time of leaving the body, then we leave it behind completely and we get another body.
No a podobně, když v daný čas budeme opouštět tohle tělo a úplně ho necháme za sebou, tak dostaneme zase další tělo. Okay, so that's the first principle. Then, the next point is, if one, before giving up the body, if one can tolerate the urges of the material senses. Takže to byl první princip a teď dál se tady říká před opuštěním těla, pokud je někdo schopný snášet popudy hmotných smyslů. In other words, the senses are always desiring things. I want, give me this, give me this. Ty smysly pořád něco chtějí, jako tohle mi dej, tohle mi dej. It's like a little child when he goes with his mother to the grocery store. Jako když jde malé dítě s maminkou do cukrárny. Mommy, I want this. Mami, tohle to chci. I'll put it back. Počkej, to dej zpátky. Mommy, I want this. Mami, I must have this. tohle to musím, tohle musím. Put it back. Dej to tam zpátky. So the mother is teaching, no, tolerate. And the child is having a very difficult time because it sees all these candies and they're bright and they're colorful and there's lights. Takže máma učí to dítě, aby to tolerovalo a to je pro něj těžké, protože vidí tam všechny ty osvětlené regály s různými sladkostmi, bonbony. Very difficult for the child to go to the store Takže pro and remain peaceful. pro dítě to je těžké jít do toho obchodu a zůstat v klidu. Just walk through the aisles. Se projít těmi uličkama bez připoutanosti. Very difficult. It's difficult even for adults to walk through the stores. To je i pro dospělé těžké procházet skrz obchody. Everything, everywhere you pass, you think, wow, that would taste good. That would, yes, I would like that. Když jdete, tak si říkáte, no tohle by mohlo chutnat dobře, ale tohle bych si taky dal. The eyes see something and they become attracted. Oči něco That's vidí, beautiful. teď je to přitahuje, to je krása. I'd like to get that. I'd like to enjoy that. Tak tohle bych taky rád měl a užil si to. Oh, that smells nice. I'll get that. A tohle to pěkně voní, to bych taky rád That'll měl. taste nice. Tohle bude chutnat. All the senses, the eyes, the ears, the nose, the sense of touch, they're all demanding, satisfy me. Takže všechny ty smysly, oči, uši, a hmat a chuť, jazyk, všechny mě říkají, uspokoj mě. And actually life, the purpose of human life is to keep saying no. No, účelem lidského života je pořád říkat ne. No. But the problem is that society is telling us yes. No, ale problém je, že společnost nám říká ano. But the scriptures are saying no. A písma říkají ne. So it's depends who you associate with. If you associate with society, they'll say yes, and then you'll just try to enjoy as much as you possibly can, stick it in, and enjoy it. Záleží, s kým se združujete, s kým jste ve styku. Pokud s celou tou společností, která říká ano, tak to taky přijmete a budete uspokojovat všechny ty smysly a spát to do sebe a snažit se užívat. But there's a problem with the trying to enjoy. Ale s tou snahou užívat je problém. In economics, it's called the law of diminishing marginal returns. V ekonomice se tomu říká zákon zmenšování nějakých okrajových vratných částek. It means every time you try to enjoy another unit of something material for your senses, the amount of pleasure you get goes down. Že vždycky, když se snažíte něčeho si užívat pro hmotné smysly, tak to množství radosti a blaženosti, které z toho je, se zmenšuje. For example, if you want to enjoy an ice cream, Třeba si chcete pochutnat na zmrzliny. so how much is it? 40 Kolik to tady stojí? a euro, something like that. Nějaké €1 nebo... Okay, so you pay €1, 1.5 euros for an ice cream. Takže zaplatíte €1,5 za zmrzlinu. Because you expect to get at least 1.5 euros worth of pleasure. Očekáváte, že budete mít aspoň blaženost v hodnotě €1,5. Minimum. Minimálně. So you eat the ice cream, someone says, you want another one? Takže sníte tu zmrzlinu a pak chcete ještě jednu? Someone says, yeah, the first one was good, that was nice. And another one? Okay, I'll take another one. Takže někdo řekne, no dobře, ta první byla dobrá, tak si dám ještě jednu. Now the first one, he actually got more than 1.5 euros worth of pleasure. No a z té
pro ní jako bylo radosti víc než za 1,5 eura. That one was worth more than that. But now the second one, he thinks it won't be I'm not as desirous to have it, but still I'll get some pleasure. No ale s tou druhou, jako to už nemám zase až takovou touhu, že bych to musel mít, ale nějaké potěšení z toho bude. So someone says, how was that one? Někdo říká, tak jak tím It was nice, yeah. Jo, dobrá. Did you get your money's worth? A vrátili se ti peníze, nebo bylo to that was good. He says, you want a third one? Tak dáš si ještě třetí? No. Už ne. No, because he's thinking, I won't get €1.5 worth of pleasure from the third one. To si řekne, no z té třetí už bych radosti za 1,5 eura neměl. So he says, no, I can't. For €1.5 I'm not interested. Tak říká, no dobře, za 1,5 eura už nemám zájem. Someone says, if I give you one for free, will you take it? Když někdo řekne, a když ti dám jednu zadarmo, tak si dáš? All right. He doesn't think he'll get €1.5 worth of pleasure, but maybe €0.5 worth of pleasure. Something's better than nothing. Říká, no tak za 1,5 eura radosti už to nebude, ale třeba aspoň za 0,5 eura, tak lepší něco než nic. So the person says, how was that one? Takže on pak řekne, tak jak okay. Jo, dobrý, to bylo. Another one? You want another one? Tak ještě jednu si dáš. No, I definitely don't want another. Teď už určitě teda nechci. Because it's not worth €1.5. It's not, even for free, it's not worth it. Že to nebude mít tu hodnotu 1,5 eura dokonce ani když to... Because it's going to be painful now. To už začne bolet. But if the person says, I'll give you €50 if you take one more. Člověk řekne, ale tak já ti dám 50 euro, když si ještě jednou vezmu. What's the €50 right on the table? There it is. Take one more, it's yours. Položí 50 euro na stůl a řekne, dej si ještě jednu a jsou tvoje. All right, bring it on. Dobře, tak ji dones. He knows this one will be painful, but that €50 I can get pleasure from somewhere else. I'll make up for it. On ví, jako to už bude bolet, ale za těch 50 euro si pořídím radost někde jinde a tím se to zase vyrovná. So this is the way it works in the material world. When you try to enjoy something more, the pleasure decreases. Takže takhle to funguje v hmotném světě, že když se chcete užívat něčeho víc, tak té radosti ubývá. And it's very frustrating. A to je frustrující. We keep thinking, I want to maximize my pleasure, but it seems to be diminishing. My si pořád říkáme, já bych chtěl zvětšovat tu svou blaženost, ale ona se přitom zmenšuje. For example, your favorite song. Jako třeba vaše oblíbená You píseň. listen to your favorite song. Tak si budete poslouchat. Great, I love that song. Tak tohle to fakt mám rád. Someone says, okay, listen 10 times in a row. Tak on řekne, tak si to poslechni 10krát za sebou. You can tolerate it. Tak to můžete tolerovat. Say, okay, that's enough. He says, no, now listen 100 times in a row. Forces you. To už stačilo teda 10krát, to se dalo snést, ale Tak ještě teď ale 100krát. It's disgusting. Tak řeknete, už to prosím tě I hate that song now. Já tu píseň úplně nesnáším. That's the way it is in the material world. To je v hmotném světě. The more you try to enjoy something, the more you associate with it, the more it becomes painful. Čím víc se snažíte něčeho si užívat a být s tím v kontaktu, tak tím víc to přináší bolesti. Why is that? Proč to tak je? Because we are a different quality of being. We're not matter. Protože my jsme nějaké jiné soucno, jiné kvality, my nejsme hmota. We're spiritual beings. We're meant to be in a spiritual environment. Jsme duchovní bytosti, které by měly být v duchovním prostředí. We're meant to eat spiritual things, hear spiritual things, speak spiritual things, associate with spiritual people. Bychom měli jíst duchovní věci, poslouchat duchovní věci, říkat duchovní věci, stýkat se s duchovními lidmi. Then we are happy. Pak budeme šťastní. And when we are speaking material things, eating material things, associating with material persons, it's incompatible situation. Pokud mluvíme o hmotných věcech, jíme hmotné věci, stýkáme se s hmotnou společností, tak to je neslučitelná situace. Water and oil don't mix. Voda a olej se nesloučí. They don't come together. You can try to push them together, but it doesn't work. Můžete to se snažit mačkat k sobě, ale nesloučí se. That's why we keep getting frustrated in the material world. Proto jsme pořád vždycky zklamaní v hmotném světě.
It's like a fish. If you take the fish out of the water and you put him on the sand, on the beach, To je jako když vytáhnete rybu z vody a dáte ji na pláž, na písek. he can't be happy. Tak nemůže být šťastný. It's not his environment. To není její prostředí. He's not a living being of the earth, of the sand and the air. He can't digest it. He can't deal with it. To není pozemská bytost, která by žila na písku, na vzduchu, ona to nemůže strávit, nemůže s tím žít. No matter how you try to do it. You say, but I know he likes to eat food. Give him some food. No, můžete se snažit, jak chcete. A třeba řeknete, já vím, co ráda jí, tak jí dám nějaké jídlo. The fish is there on the sand and you're giving him food and he can't even eat it. Ta ryba tam leží na písku a vy dáváte jí jídlo a ona to ani není schopná jíst. You put another she-fish, a beautiful she-fish right next to him. He can't even appreciate her beauty. Teď tam dáte vedle samce dáte krásnou rybí samičku a on to ani nemůže ocenit. Because he is a living being of the water. To je živá bytost z vody. He has to be in the water to be happy. Musí být ve vodě, aby byla šťastná. Similarly, we are spiritual beings. We have to be in the spiritual atmosphere to be happy. Podobně my jsme duchovní bytosti a musíme být v duchovní atmosféře, abychom byli šťastní. And if we're not, then no matter what we try to enjoy or to satisfy our senses, we'll be frustrated. No, když nejsme v duchovním prostředí, tak ať se budeme snažit užívat jakkoliv uspokojovat smysly, tak vždycky budeme zklamaní. This needs to be learned as early as possible. A to je potřeba se naučit, co nejdřív je možné. The earlier we learn this, the better life is. Čím dřív se tohle naučíme, tím lepší náš život bude. And that's what Krishna is saying here, Lord Krishna is speaking, that you need to tolerate the urges of the senses. O tom tady pan Krishna mluví, že musíš se naučit tolerovat popudy smyslu. Now someone would say, yes, but that's a very difficult life, always saying no, always tolerating. Where's the pleasure? Tak někdo řekne, dobře, ale to je strašně těžký život, pořád říkat ne a tolerovat, kde je nějaká radost. Therefore the pleasure is in spiritual activities. Proto je tady radost duchovních činností. Spiritual gratification. Duchovní uspokojení. And spiritual gratification means things that are in relationship with Krishna, they give spiritual gratification. Duchovní uspokojení znamená to, co je spojené s Krishnou. To jsou věci, které dávají. For example, if I say no to seeing beautiful material things, jako například, když říkám ne tomu, abych se díval na krásné hmotné so what věci. do? Just take out my eyes, Co budu dělat? Vydloubnu si oči. close my eyes? Budu zavřené oči. No, you look at Krishna. Ne, budete se dívat na Krishnu. Use your eyes to see the beautiful form of Krishna. Používejte oči k tomu, že se budete dívat na krásnou podobu Krishny. Krishna is all attractive. Krishna je dokonale přitažlivý. When we use our eyes to feast our eyes on the beautiful form of Radha Krishna, then we become satisfied. Takže když svým pohledem hodujeme na krásných podobách Radhy a Krishny, tak pak můžeme být spokojení. It takes some acquiring the taste for it, however. A je k tomu potřeba získat určitou chuť. Krishna and Radha and Krishna's abode, it's beautiful, it's all attractive, there's no doubt. Krishna a Radha, jejich sídlo, to všechno je krásné, dokonale přitažlivé, o tom není. But just like if you're in a dark room for a long time and you come out into the sunshine, it's hard to see. Jako když jste dlouho, ale v nějaké tmavé místnosti a pak vyjdete na sluneční světlo, tak ani sotva něco vidíte. Because you're accustomed to being in the darkness. So it takes a little while to acclimate your eyes to the brightness. Jste byli zvyklí být v té tmě, tak to nějaký čas trvá, než se oči aklimatizují na ten jas. So how bright is the spiritual world? It's very bright. Jak jasný je duchovní svět, je tak jasný. So we may take a little while for us to be able to adjust our eyes. Takže nám to může trvat nějaký čas, než na to přizpůsobíme ty svoje oči. But if we stay in that atmosphere, then the eyes will adjust and we'll be able to appreciate the beauty. No, když tam zůstaneme a oči si na to zvyknou, tak pak tu krásu budeme schopni ocenit. But we find that
Krishna consciousness or activities or things in relationship with Krishna are actually very attractive, and one can be attracted very quickly if he's not too overwhelmed with, shall we say, heavy karmic reactions. Můžeme zjistit, že vědomí Krišny a činnosti spojené s vědomím Krišny jsou velice přitažlivé a můžeme se snadno na ně zvyknout, pokud nejsme zapleteni s nějakými těžkými karmickými reakcemi. When we taste prasadam, spiritual food, then we realize this is a higher taste than any food we've ever eaten before. Když si pochutnáváme na prasádam z duchovnělém jídle, tak si řekneme, tohle to chutná líp, než cokoliv jsem jedl předtím. Now, it may be a little subtle for some, but for those who are fortunate, they appreciate, yeah, this is the best food. Pro někoho to může být trochu jako subtilní, ale kdo je nějak požehnaný, připravený, tak to dokáže ocenit. Tohle to je nejlepší jídlo. And chanting Hare Krishna, we say, yes, this is the best music, the best song. A zpívání Hare Krishna taky, to je nejlepší píseň, nejlepší. I'm satisfied chanting Hare Krishna. Tak já jsem spokojený, když zpívám Hare Krishna. And incense offered to Krishna, I'm satisfied smelling that. Oné tyčinky obětované Krishnovi, tak jsem spokojený, když čichám tomu. And this philosophy, this philosophy satisfies the mind and the intelligence. Uspokojuje mysl a inteligenci. If we're fortunate, if we go on associating with this environment, we'll become purified. Takže pokud jsme požehnaní, pokud se pořád udržujeme ve styku s tímhle prostředím, tak se budeme očišťovat. Everything about Krishna and his association is purifying. Všechno, co se týká Krishny a jeho společnosti, je očišťující. So Krishna says here, if one can tolerate the urges of the material senses and check the force of desire and anger. Takže Krishna tady říká, pokud je někdo schopný snášet popudy hmotných smyslů a ovládat sílu touhy a hněvu. We discussed checking the desires, but checking those desires means saying no to the material and saying yes to the spiritual. Jsme o tom mluvili, jak ovládat touhy, že to znamená říkat ne hmotným touhám a ano duchovním. Just like, for example, we have many people who have joined the Krishna consciousness movement and they were addicted to material things before. Je hodně lidí, kteří se připojili k hnutí pro vědomí Krishny a předtím byli návyky měli na různé hmotné věci. Addicted to different types of intoxication. Třeba na různé omamné látky. So how does one give up an addiction? A teďka jak se toho návyku zbavit? They found that by chanting Hare Krishna, engaging in bhakti yoga, they got a higher taste. Param drishtva nivartate. They got a higher taste, and they lost the taste for the thing that they were addicted to. Takže když oni zjistili, že když zpívají Hare Krishna a dělají duchovní činnosti, tak ztratí tu nižší chuť na věci, na které byli navyklé, a získávají vyšší chuť. It really is a higher taste because it's appealing to the soul, and the soul is higher than the intelligence or the mind or the senses. A ono to je vyšší chuť, protože ta se týká duše, ta zajímá duši a ta duše je výš než inteligence, mysl a smysly. Krishna says, if one is able to tolerate, then he is well situated and is happy in this world. Krishna říká, pokud někdo je schopný tohle snášet, tak je v dobrém postavení a je v tomhle světě šťastný. The recommendation then is to be equipoised, not be disturbed by the different things that are coming through in contact with us. Takže se doporučuje být vyrovnaný, nenechat se rozrušit těmi různými věcmi, se kterými přicházíme do styku. Not to become infatuated by and proud when there's something enjoyable. Být omámený a pyšný, když nám přijde něco, čeho si člověk může užívat. Intoxicated. Omámený. Many things can intoxicate, not only liquors and drugs.
Že tolik věcí můžou omámit člověka, nejenom alkohol a drogy. If someone praises us, we become intoxicated by the praise. Když nás někdo velebí, tak jsme omámení tou chválou. They say it goes to your head. Říká, že to člověku vleze do hlavy. Become very proud. Najednou je pyšný. I won the award. I was the best. Jsem vyhrál cenu, jsem byl nejlepší. And then I may become insulting to others. A pak začnu třeba i urážet druhé. Then I become. So one has to get free from the intoxication, the infatuation of this world. Takže se člověk musí oprostit od toho omámení a opojení tímhle světem. And then there are the negative things that come to us in life. No, potom nám přicházejí v životě i negativní věci. But one shouldn't be disturbed by that either. Tak ani tím bychom neměli být rozrušení. Just keep driving by. Jenom prostě necháme přejít. It's like when you're driving by, you may see, oh, there's some beautiful flowers. Když jedete kolem a vidíte, tady jsou u cesty nějaké krásné květy. Oh, if you're driving on the highway and you see some beautiful flowers, you can't stop. Když jedete po dálnici a teď tam vidíte krásné kytky, nemůžete tam zastavit. I was driving with someone one time, and he was so in rapture. We were going through, I think it was New Mexico or something like that. Jsem jednou s někým jel a ten byl úplně v transu z toho, když to viděl, jak jsme projížděli nějaké Nové Mexiko. This person liked natural scenery. Se mu líbily tam ty přírodní scenérie. Especially mountains and zvlášť hory a co tam bylo. So he was driving and he was looking at the mountains and he couldn't stop looking at it. Takže on řídil a přitom nemohl odtrhnout oči od těch hor. It was very dangerous. Bylo velice nebezpečné. He forgot. He was so carried away by his eyes, the enjoyment of seeing those nice mountains and the colors, that he was not paying attention to driving. On se tak nechal unést pohledem na ty krásné hory a přírodu, že nevěnoval pozornost řízení. So that's dangerous. That's what Krishna is talking about. Takže to je nebezpečné a to je, o čem tady Krishna mluví. Watch out for these roaming senses. They can cause you danger. Měj se na pozor před tímhle smysly, které někam bloudí a které tě můžou přivést do nebezpečí. Okay. So we'll read some of the purport. Srila Prabhupada's comment. If one wants to make steady progress on the path of self-realization, he must try to control the forces of the material senses. Takže přečteme významný komentář Srily Prabhupády. Chce-li někdo dělat stálý pokrok na cestě seberealizace, musí se snažit ovládat popudy smyslu. There are the forces of talk, forces of anger, forces of mind, forces of the stomach, forces of the genitals, and forces of the tongue. Takže to jsou nápory řeči, hněvu, mysli, žaludku, genitálií a jazyka. One who is able to control the forces of all these different senses and the mind is called Goswami or Swami. Ten, kdo je schopný nápor všech těchto hmotných smyslů a myslí ovládat, se nazývá Goswami nebo Swami. So it means that they're not indulging in the material things, material satisfaction, but they are indulging in the spiritual. On the spiritual platform, they are getting full satisfaction. Znamená, že tyhle osoby se nezahloubávají do hmotných věcí, ale do duchovních a tam dostávají duchovní uspokojení. So in one sense, it looks like they are giving things up, but actually they are getting so much more that they're not dissatisfied. Takže na jednu stranu to vypadá, že si něčeho vzdávají, ale přitom získávají mnohem víc, takže nejsou nespokojení. So in that sense, they're much happier than those who are trying to enjoy the material things. Jsou mnohem šťastnější než ti, kdo si snaží užívat těch hmotných věcí. Continuing. Such Goswamis live strictly controlled lives and forego altogether the forces of the senses.
Tito Goswami žijí životem přísného sebeovládání a vůči náporu smyslu jsou úplně neteční. Materialists think that one of these Goswamis, they think they're frustrated because they think they must want to enjoy it, but they're not allowed to enjoy it. Materialisti si myslí, že Goswami musí být hrozně frustrovaní, protože by si rádi užívali, ale mají to zakázané. But actually it's not like that. Takhle to není. The Goswamis, these spiritual persons, are enjoying so much higher pleasure, they don't care for the lower pleasures at all. Že ve skutečnosti Goswami, ty duchovně zaměřené osoby si užívají tolik vyšších radostí, že ty nižší radosti vůbec nezajímají. For example, materialists may say, who's getting the money in your movement? Jako materialisti řeknou, kdo ve vašem hnutí dostává peníze. They think that everybody's interested in money. Si myslí, že každého zajímají jenom peníze. But actually, spiritual persons are not interested in money. Ale ve skutečnosti duchovně zaměřené osoby nezajímají peníze. Because they're getting so much pleasure from spiritual things, what do they need money for? Protože mají tolik radosti a potěšení z duchovních věcí, tak na co by potřebovali peníze. Therefore, it's not the primary concern in their life. Takže to není prvořadý zájem v jejich životě. If you offer a Goswami or a Swami $1 million, if he'll engage in material activities, he's not interested. Když nabídnete Goswamimu $1 milion, ať se začne věnovat nějakým hmotným činnostem, tak on nebude mít zájem. Continuing. Material desires, when unsatiated, generate anger, and thus the mind, eyes, and chest become agitated. Z neuspokojených hmotných tužeb pochází hněv, říká Prabhupáda, tím je podrážděna mysl, oči a hruď. So we see anger in the form of wars, in the form of stress, in the form of quarreling. Takže hněv vidíme v podobě válek a stresu a hádek. This is called the age of Kali. Kali means quarrel. Teď současná doba se nazývá věk Kali a Kali znamená hádka. So the age we live in is the age of quarrel, and we can see there's quarrel everywhere. Takže ten věk, ve kterém žijeme, je věkem hádek a vidíme, že to se děje všude kolem. And why quarrel? Why anger? Because my desires are frustrated. Proč hádky a hněv? Protože moje touhy jsou frustrované. And if one doesn't have those material desires, then no anger. Když člověk nemá ty hmotné touhy, tak se nehněvá. He's satisfied with what he has. Je spokojený s tím, co And when má. one enjoys himself within, spiritually within, then that means he doesn't need the pleasures from the outside, from the senses. Když nachází duchovní radost ve svém vnitru, tak nepotřebuje tu vnější radost prostředkovanou smysly. He's peaceful in all circumstances. Je klidný za všech okolností. Because he doesn't want anything from the material world. Protože nechce nic z hmotného světa. Continuing. Therefore, one must practice to control the senses and the mind, the anger, etc., before one gives up this material body. Proto, než bytost opustí tohle hmotné tělo, musí se učit ovládat smysly, mysl a své touhy. One who can do this is understood to be self-realized and is thus happy in the state of self-realization. Každý, kdo to dokáže, tak je seberealizovaný a tak je v tomto stavu seberealizace šťastný. It is the duty of the transcendentalist to try strenuously to control desire and anger. Usilně se snažit ovládnout touhu a hněv je tedy pro transcendentalistu povinností. So thank you for your attention. Now if there's any questions, we can try to answer them. Vám děkuji za pozornost a jestli máte nějaké otázky, tak se můžeme pokusit odpovědět. Já mám otázku trošku z jiného soudku. A sice teďkon je takovým žhavým tématem přepolování země. A já jsem jednou slyšela od Maharáže úžasnou přednášku o védské astronomii. Jestli by třeba nám mohl něco říct z védské astronomie,
protože tenkrát vysvětloval vlastně, jak se země točí, že se netočí jako globus. It's a little out of context, but she's asking about the now relevant topic that many are speaking about the Earth globe changing its poles in these coming days. And she remembers your lecture, astronomy lecture, describing how the Earth is not really twisting like they teach in the schools, but somewhat differently. And if you can comment on this possible changing of poles from the point of Vedic astrology. Well, we don't have any indications of such drastic changes coming. Nemáme nic, co by naznačovalo, že by takové drastické změny měly nastat. This age, for example, is expected to continue for another 427,000 years. Například tenhle věk má ještě pokračovat dalších 427 000 let. And then after that, there will be another age which is called the Satya Yuga begins. No, potom začne zase další věk, zvaný Satya Yuga. And that will last for 1.6 million years. Ten bude trvat 1 600 000 let. And then the Treta Yuga begins at 1.2 million years. Pak začne Treta Yuga dlouhá 1,2 Just like the milionu. 4 seasons keep revolving, so these seasons, these ages continue. Stejně jako se točí roční období, tak se točí tyhle ty vesmírné věky. And in each day of Brahma, there are 1,000 such cycles. Během každého dne Brahmy proběhnou tisíce takovýchhle cyklů. 1000. And we are now in the, let's see, we're in the day of Brahma, the 7th Manu. So we're 1,000 ages equals Brahma's one day. And in every day of Brahma, there are 14 Manus. Máme období 7. Manua a za jeden den Brahmy se otočí 1000 těchto cyklů a vystřídá 14 manů. So there's 1,000 ages in each. So we've gone through nearly, say, 40 sets. So another 60 cycles. 60 times 4.2 million. That's 60 times 240 million years. Když se to vypočítá, jako, že jsme něco před polovinou, tak z toho vychází 240 milionů let ještě. And then after that, that's Brahma's one day. To je jenom jeden den Brahmy. And Brahma lives 30 days per month. Brahma má 30 takových dnů v měsíci. 12 months per year. 12 měsíců v roce. And he lives 100 years. A žije 100 let. And so far he's lived about 50 years. Zatím má odžito asi 50 let. When he finishes 100 years, that's when the universe comes to an end. Jakmile dožije 100 let, tak tehdy nastane konec vesmíru. So that the next 50 years of his life until the universe ends will take about 155 trillion years. Takže těch dalších 50 jeho let do konce vesmíru bude ještě asi 145 trilionů let. Then the universe will be destroyed, according to Vedic cosmology. Potom podle védské kosmologie nastane zničení vesmíru. So we have a long time to go. Ještě máme dlouhou dobu před sebou. Until then, we're not allowed to destroy any Earth planets. We don't have that power. Do té doby my nemáme tu moc a není nám dovoleno zničit tuhle planetu Zemi. But our bodies will be destroyed.